Jak se cítí lidé s duševními potížemi? Občas tu hospitalizaci prostě znova potřebuju se někde zavřít a odpočinout si. A jak to vidí odborní pracovníci? Ten člověk přichází jako dohromady, on nepřichází jenom jako půlka. A myslím si, že každý by měl dostat jako šanci, kolik potřebuje. I když je ten člověk na té izolaci, tak je tam nějaká čára na podlaze a za tu já nepůjdu, dokud on mi to nedovolí. Nový dokumentární cyklus České televize. Už jste u nás někdy byla? Já jsem tady poprvé. Péče o duši. Od 12. října na Dvojce.